Moje babička Marie bydlela v pražské Drahobejlově ulici, v jednom z těch velkých činžovních domů, vystavěných někdy ve 20. letech minulého století, kdy bohatnoucí buržuazie mezi válečného Československa investovala do nových nemovitostí na pražských periferiích. Najednou jsem nějak nevěděla, jaký předložit ten návrh, který jsem už nějakou dobu nosila v duši. No tak co, Odvezla jsi už konečně z toho sklepa všechno, nebo tam ještě něco přechováváš? Zeptala se babička a usrkla kávy. Přikývla jsem. Je to ale jedna věc, babi. Najednou se mě zmocnila bezradnost a já nevěděla, jak říci, že by se měla přestěhovat s námi. Nebudu po ní chtít příliš. Není to jako přesadit vzrostlý strom v době, kdy už je na to příliš pozdě? Nebude babička v Anglii postrádat tu nekonečnou množinu svých českých přátel, známých, sousedů, zejména svoji dlouholetou kamarádku Boženku? A nebude se jí, stejně jako mě, nakonec stýskat i po těch známých zvucích a povědomých vůních? Odkašlala jsem si. Babi, co kdyby ses odstěhovala k nám? Do Kingstonu, myslím. Vyhrkla jsem nakonec rychle. Cesta zpátky nevedla. Babi, tak ráda tě vidím, popadla jsem jí do náruče. Zaplať pámu, že už jsem tady a že jsem vás našla. Já s viditelnou úlevou. To už se objímala s Williamem. Hello, my dear! řekla mu, když ji políbil na obě tváře. Uměla dobře anglicky a svou angličtinu vydatně oprašovala ještě předtím, než jsme se s Williamem vzali, aby si s ním mohla pořádně popovídat. William nás dostrkal k východu a přikázal nám: Počkejte tady na mě, za chvilku jsem tu s autem. Rádi jsme ho poslechli. Netrvalo dlouho a William obratně zacouval na naši širokou příjezdovou cestu před domem. Babička poděkovala, když jí pomohl z auta. Zastavila se a rozhlédla se zvědavě kolem. Ha, tady je tak krásně, řekla dojatě.